Někdy se na mě obracejí klienti s tím, že by potřebovali pronajmout svůj byt, ale ten vyžaduje už i nějakou tu rekonstrukci. A právě příklad jednoho takového zdařilého zrekonstruovaného bytu bych vám právě teď chtěl ukázat. Obrátil se na mě klient, který žije trvale v zahraničí, s tím, že tady v Praze 10 ve Vršovicích zdědil byt po rodičích a ten už potřeboval opravdu velkou rekonstrukci, protože je to 70 let starý byt a bylo potřeba do něho už opravdu hodně zainvestovat a hodně věcí změnit. Cílem u těch pronajímaných bytů je, aby ten byt vypadal co nejvíc neutrálně, aby zaujmul co nejširší cílovou skupinu nájemců a reagovalo nám vlastně na ten byt co nejvíce lidí, takže vůbec nechceme nikdy nějaký křiklavý barvy, spíš všechno jako v neutrálních teplých tónech, aby ten byt oslovil co nejvíc potenciálních nájemců. Byt, který jsme rekonstruovali, byl postavený někdy v 50. letech minulého století, takže 70 let se minimálně v tom bytě vůbec nic nedělalo. Poslední nájemci byli studenti, protože opravdu ten standard už by nikdo jiný nezvládnul. Takže například v obyváku jsme jenom zrepasovali parkety, opravili všechny stěny, vyklidili nábytek a čerstvě vymalovali. V obou dalších pokojích jsme taky museli repasovat podlahy, tam parkety nebyly, ale byly tam takový hodně vrzající prkna, takže tam jsme použili vinylovou podlahu, která celkem hodně vydrží v dnešní době. Kuchyni jsme museli kompletně předělat, protože ta byla opravdu prapůvodní, takže se koupila nová, museli se tam komplet změnit rozvody, aby vlastně vůbec nový spotřebiče bylo na co připojit. A nechali jsme tam původní podlahu, ta byla moc hezká, to je takové to původní teraso, který bylo v předsíni i v kuchyni, takže tam jsme to nechali a jenom jsme to zrepasovali. No a v koupelně tam jsme vyměnili původní obklady, ty jsme strhli a na všechny stěny jsme dali stěrku, vanu jsme taky nechali a dodali jsme tam nový umyvadlo s úložným prostorem. No a na záchod už jsme dali jenom novou dlažbu a dělali novou výmalbu. Plus teda v celém bytě jsme repasovali všechny původní dveře, ty by taky bylo škoda se jich zbavovat, takže ty se opravili, natřeli znovu na bílo a myslím, že vypadají úplně perfektně. Celá ta rekonstrukce klienta stála asi 750 tisíc, takže přibližně tak 10 tisíc na metr užitné plochy bytu, což je taková zhruba cena tak nějak obvyklá a trvala ta rekonstrukce asi necelý 2 měsíce. Což si myslím, že teda na velikost toho bytu je v dnešní době celkem jako dobrá lhůta. Pokud se ve stejné situaci potřebujete byt pronajmout, ale vyžaduje i nějakou tu rekonstrukci, klidně se mi ozvěte, rád vám s tímto pomůžu. Mějte se fajn, David.